Přečtěte si, jo? Nebo mám vám to přečíst? Já vám to přečtu, kdyby to nikdo nevěděl, jo? Takže, dle článku 9 založení společnosti smlouvy o spolupráci je definovaná participace obce jako spoluzakladatele společnosti s ručením omezeným, která zajistí výstavbu větrného parku a bude následně jeho vlastníkem a provozovatelem, dále jen společnost. Profit obce pak plyne z jejího podílu na společnosti a tedy i podílu na zisku společnosti. Obec bude jmenovat jednatele společnosti, přičemž odměňování jednatelů bude náležet do působnosti valné hromady společnosti. Dle článku 4 odstavce 1. smlouvy o spolupráci se investor ČEZ a.s. zavazuje, že ponese veškeré jemu vznikající náklady spojené s pořízením větrného parku a dle článku 4 odstavce 3 pak investor se také zavazuje obci nahradit účelně vynaložené náklady spojené se změnou jejího územního plánu. Takže z této oficiální odpovědi města Úpice já jsem pochopil svým jednoduchým primitivním mozkem, že jednatelé bude jmenovat obec. Nevím, jestli bude jeden, nebo jestli budou dva, nevím. A odměňování bude náležet do působnosti valné hromady společnosti. Vzhledem k tomu, že se jedná o projekt v hodnotě stovek milionů s určitým, řekněme, velkým ekonomickým potenciálem, počítám, že to nebude úplně špatně placená funkce. A mě by docela zajímalo, jestli potom obec teda vypíše nějaké výběrové řízení na jednatele, jestli to bude vyset na práce.cz, jestli se budu moct přihlásit do konkurzu já, nebo třeba vy, nevím, jo? A co se týče těch nákladů, jo, tak tady odpovídá pouze na to, že ČEZ bude hradit náklady s pořízením větrného parku. Nikoli s jeho provozem, nikoli s jeho opravami, údržbou a ani s likvidací. Je to oficiální odpověď města. Na veřejném zasedání v Úpicích. Já tam budu. Ať mají taky proti tomu náříct vůbec něco. No, my tam jako 100% budeme. Samozřejmě uvítáme, když přijde co nejvíc lidí. A to jste neslyšeli.